Zdraví vás Václav Švihlík. Máme pátek 26. února a já tady mám dvě dvanáctky, teda respektive to po levý straně už je jenom lahev od dvanáctky, jo. To jsem pil někdy v roce 2019, ale do dneška mi zůstala v paměti ta lahodná chuť. To pivo bylo strašně dobrý a tohle je prostě pivovar, který je z Libáně, tak jsem hledal Libáň a je to kousek od Jičína, jo, Český ráj. No a dneska jsem koupil pivo, který svoji majitelé taky pojmenovali, je to taky dvanáctka a pojmenovali to Duka, což je jediná schoda, jinak ty pivovary spolu nic společného nemají. A tadyhle ten pivovar je Ostrov nad Ohří, což už je Karlovarský kraj. A to jdu ochutnat teďka. No, tak ten pivovar jmenuje se Rudohor. Jako, není to špatný, ale musím tady v tom případě dát zapravdu mým paměťovým věmům. Prostě tohle to mi zůstalo v paměti jako... Já vím, že to je těžký teďka říkat, že je lepší, když ho teďka nepiju, jo, ale opravdu... Já to pořád mám v paměti, že to bylo lahodný pivo, jako tohle to není lahodný pivo. Tohle je takový průměr. Jo, ten, je to Rudohor, Dukát. Takže Rudohore, nezlob se, ale prostě opravdu tady s tím pivem vlevo, jak je z té Libáně, tak se můžeš srovnávat jenom tím, že jste si to pojmenovali stejně. Jo. Ale pokud byste někdy, což asi stejně neseženete, jako takhle nepřijdete do obchodu, že by tam měli tyhle ty piva v obě. Jo. Ani já jsem to nekoupil ve stejném obchodě. Jo, tohle se mi tenkrát podařilo sehnat v nějakém Globuse, ale už nevím, jestli na Černém mostě nebo v Čakovicích. V každém případě v Čakovicích jsem byl nedávno a toho Dukáta tam teďka určitě neměli, jo, takže v Čakovicích ne, teďka neseženete tenhle ten Dukát. A možná to bylo z Černého mostu, jo. Ale v každém případě, a tohle jsem sehnal dneska v Davicích, bývalý nápoje Charvat, jo, teďka už to patří asi někomu jinému. V každém případě prostě, jako Libáň je určitě lepší z těchto dvou dukátů. Takže asi video nazveme, že není dukát jako dukát, nebo tak nějak. Takže tam nějak zamontujeme asi to slovo pivo, aby z toho bylo poznat, že nedělám nějaký video o penězích. Numizmatik opravdu nejsem a ani se to nechystám nějak jako do toho světa vstoupit. Tož asi tá. 3,5 minuty stačí, že jo? Čusbus, trolejbus.